se podívat, jak vypadá stěrka po 8letém provozu v náročném prostředí rodinného domu s 2 dětmi, kde se hodně vaří. Tady máme stěrku imitace betonu, která nám probíhá z obývacího pokoje přímo za kuchyňskou linku. Zde stěrku musíme lakovat, jelikož je zde zvýšený nárok na odolnost. Jak tu stěrku budu udržovat, aby vypadala pořád takhle krásně? Je to velice jednoduché, stačí použít vlhký hadr s jarovou vodou a to je vše. Tak je ale super, že po 8 letech vypadá jako nová. To kdybych měla klasicky vymalováno, tak už jsem malovala aspoň 5krát. V této kuchyni je také stěrka a také se tu často vaří, ale není to na ní vidět, jenom vypadá trochu jinak. Ano, máte pravdu. Jedná se o stěrku Beton Epox. Tato stěrka je mnohem odolnější oproti té minulé, nemusí se v kuchyni vůbec lakovat. A stejně jako v předešlé realizaci je stěrka provázaná s obývacím pokojem. Díky tomu, že se jedná o odolnou stěrku, tak ji dokážeme použít jak na podlahy, tak do sprchových koutů. No jo, ale já teď nevím, který stěrce mám dát přednost. To vůbec nevadí, protože s výběrem poradí odborníci z firmy Němec. Němec.eu